Ahoj kačeři, vítám vás po delší době u novinek ze světa geocachingu. Dlouho jsme se neslyšeli, protože já jsem měl nějaký problémy s mikrofonem, který mě tak trochu vyautovali z toho, abych vám říkal nové věci. Nicméně zase tak moc se toho nestalo, měli jsme konec roku. Pandemie utnula veškeré aktivity zase, takže tolik toho zase naříkání nebylo. Věřím, že jste si poradili i bez toho. Nicméně teď tu máme letošní první novinky. Máme únor 18.2. a podíváme se na něco, co nám končí a co nám naopak se začíná. Tak pojďme k té první novince a to je trošku stará věc, co jsou zázraky světa. Najdete je ve svém profilu, tady zázraky světa nebo taky divy světa a ty budou končit. Mohli jsme je lovit bezmála 2 roky a blíží se nám jejich konec. Máme dneska 18.2.2022, jsou 4 hodiny odpoledne a kdo jste ještě nestihnul odlovit všechny divy světa, něco vám chybí, mně třeba chybí tenhle ten jeden, jak vidíte, tak na to nemáte už moc času a zbývá nám 1 den, 20 hodin, 59 minut. Takže pokud vám ještě něco chybí z divů světa, předpokládám, že tohle video uvidíte ještě s malinkým zpožděním, než ho stačím dát na web, což bude někdy dneska večer, takže vám ten čas zase trošku ubyde, takže komu ještě něco chybí, máte víkend, vydejte se v sobotu na keše a zkuste si doodlovit to, co vám ještě chybí. Už to pravděpodobně nestihnete všechno, ale pokud vám chybí třeba jeden jako mě, tak pravděpodobně to stihnete odlovit, abyste je měli komplet. Tak to byla první věc, kterou jsem vám chtěl říct. A přejdeme na druhou. Jako druhá věc, která se nám blíží ke svým konci, jsou suvenýry vzhůru na vrcholy. Máte je zase tady ve svém profilu. Když je rozkliknete, tak uvidíte, co lovíme tenhle ten měsíc, to znamená únor. Běží to až do 6. března, mám pocit. Kdybyste si nebyli jistí, je to tady v tom textu někde, ano, do 6. března. A lovíme tentokrát Everest. Můžeme získat opět 2 suvenýry, jeden za 425 bodů a potom Everest za 8849 bodů, takže zase 2. Dohromady celkově za tu dobu, kdy se tyhle suvenýry sbíraly, můžete získat 14 suvenýrů, tohle jsou tedy poslední 2 a pokud jste odlovili všechny předtím, tak dostanete ještě jeden za odlovení všech 14, takže dohromady vlastně 15 suvenýrů. A jaký je bodování tenhle měsíc? Tady si teď koukám, že Zdehaj už ho má na 100%, tady určitě pár mých kamarádů už je má odlobený, přestože je 18.2. a běží to až do 6. března. Nicméně, tady je teda vidět ještě kolik je do konce, 16 dnů, 20 hodin. A tady je potom vidět bodování. Za kolik bodů je co? Takže to krásně najdete v tom profilu, není nutný si k tomu říkat nějaký detaily. Jediné, co mě trošku zarazilo, je tady nádves Adventure Lab Kešky 125 bodů. Viděl bych to jako, že je to za tu jednotlivou stage, pokud jich máte třeba v Adventure Lab 5, takže za každou dostanete 125 bodů. A pak je tady něco, co dokončit Adventure. Řekl bych, že pokud ji dokončíte celou, úplně si tím nejsem teda jistý, pokud by někdo věděl, může napsat dolů do komentářů, budu jenom rád, tak bych řekl, že pokud ji dokončíte celou, všech těch 5 zastavení, takže je to za 975, ale jistý si tím nejsem, neskoušel jsem to. Nebyl jsem ještě na keších. No nicméně, můžete si to vyzkoušet, tady se podíváte, že třeba za Misterku je 900, za nález Multiny 850, takže vám stačí v pohodě nalézt 10 Multin a dosáhli jste Everestu. Takže to je věc, která bude končit 6. března a zase by bylo škoda přijít o 2 suvenýry, pokud máte všechny předtím, takže vlastně o 3 suvenýry. Tak to byla druhá věc, kterou jsem vám chtěl říct, že se nám blíží ke konci a stojí za to si ji dohodlovit, pokud jste ji lovili doteď. A přejdeme na třetí věc. Pojďme na to. Dnešní třetí věc, o který si povíme, je, že byly zveřejněny datumy pro CITO eventy v roce 2022. Na blogu najdete tenhle pěkný obrázek, mně se moc líbí, ta včela na tom jetelíčku. A byly zveřejněny datumy pro pořádání CITO eventů a v těch datech můžete samozřejmě získat suvenýry. První ten datum máte tady,
Takže od úterý 1. března do úterý 31. května 2022. A druhá ta sezóna je potom od čtvrtka 1. září do středy 30. listopadu 2022. Takže pokud byste měli nápad na CITO, pozvat kamarády na úklid nebo na tvorbu naučných stezek, cokoliv, samozřejmě, kdo nezná CITO eventy, může se podívat na našem YouTube kanálu, na návody, nebo respektive na tom, co CITO eventy vlastně jsou. A můžete tak nějaký uspořádat, pozvat přátelé, případně se nějakýho zúčastnit. Tak to byla třetí věc, který jsem vám dneska chtěl říct. A přemýšlím, jestli ještě si řekneme nějakou čtvrtou zajímavost. A asi jo, protože teď jsem si vzpomněl, že vlastně jednu máme. Tak pojďme ještě na tu další zajímavost. Tak směle jsme se propracovali k naší poslední novince, o který jsem vám dneska chtěl říct, na kterou jsem si vzpomněl. A tu najdete tady na titulní stránce geocaching.com, když se jdete takhle dolů, tak tady máte ikonu virtuální cache. Když si můžete rozkliknout a zjistíte, že můžete požádat o virtuální cache. Oni totiž virtuální cache běžně založit nejdou. A v minulosti se stalo párkrát, dvakrát vlastně, tohle je třetí takový kolo, kdy byli vybíráni kačeři, kteří můžou založit. A na základě nějakého slosování potom jim může být přidělena po splnění nějakých podmínek. Když to tady samozřejmě můžete všechno pečlivě přečíst, vidíte, že 8. února 2022 odstartovala stránka, kdy se můžete přihlásit do toho slosování. 26. února potom ta stránka se uzavře a 1. března potom bude vylosováno náhodně z těch kačerů, který splní ty podmínky, 4000 kačerů a kteří dostanou možnost založit virtuálku. Jsou tady napsané podmínky, což je skvělý, protože v minulosti ty podmínky nebyly uvedeny, lidi se do toho hlásili a nevěděli, na základě čeho vlastně byli vybrán. A tady je to super, že je to hezky napsané. Takže můžete tady vidět, že nesmíš vlastně žádnou virtuálku z předchozí série, musíš mít alespoň dvě aktivní kešky, kromě eventových. Musíš vlastnit alespoň jednu keš nebo event zveřejněné za poslední 4 roky. Je tady od 8. února 2018 do 8. února 2022. Musíš mít založenou keš v posledních 6 měsících a tebou vlastněné keše musí mít alespoň 20 bodů oblíbenosti. No a pokud tohle splňuješ, tak tady bude tlačítko, kterým se můžeš přihlásit. Já už jsem se přihlásil, takže tady to tlačítko není vidět, pak se vám tam zobrazí jenom tenhle ten text. Je to v češtině, není potřeba to nějak přikládat, takže úplně snadno si to přečtete a sami zhodnotíte, jestli do toho půjdete a jestli splňujete ty podmínky, případně jestli je stihnete třeba splnit do 26. února. Tak, to je pro dnešek všechno. Já moc díky, že jste sledovali po dlouhý době tenhle ten díl o novinkách. Přeju vám šťastný odlov, případně se koukněte na náš YouTube kanál zašipkou.xyz nebo i na náš blog na internetu, i když ten teďko taky trošku váznul, protože těch novinek nebylo tolik. A já vám přeju šťastný odlov a budu se zase někdy těšit u keší na eventech, anebo zase někdy u novinek. Tak ahoj, Tomíček.